the violet goes to Oregon. Zeme ruží, vele bí, nástrovo, královní fíle. Ahoj, to jsem já, Lucinka. Tak vás vítám v Portlandu, v Oregonu. Tohle je ta mapa, kde jsme cestovali. V Oregonu žilo 80 indiánských kmenů, než to tady běloši vybílili. Bylo jak 1804 a dál. Město růží, tak růže jsou všude, tohle je zahrada růží. Slavná. Tady sbírá maliny u Stevena na zahradě. Ale to jsme tu vlastně dneska fotili pro Petrušku, aby měla nějaký fotky. Jsou tady všichni ekologický, co tady jezdí na kole. Ta řeka se jmenuje Vilame. A to údolí okolo té řeky Vilame Valley. Tak tady pěstují víno a... Tohle je Blues Festival u vody. Tak uvidíme. Víte, co, abych pořád něco říkala. No, to je všechno. Něco. It don't matter what you do. We gotta make love, baby. Say, baby. Baby. We bound to make love, baby. Závislosti 4. července, proto ta písnička. Američané. No a teď jedeme na jich do Kaskád. Tohle je Mount Hood, asi 75 km od Portlandu. Necelých 3,5 kilometru vysoká. A naposledy, je to sopka a naposledy vybuchla před 15 lety. Tady jsem si fotila ten strom, mami jo, tu kůru. Tohle je prej hora Washington. Tak teď do středních Kaskád, do pustin, nebo do pouští. Tady bylo původně jedno jezero a ten poslední sopečný výbuch je rozdělil na dvě. Tady byly to horký prameny, necelých 2,5 kilometru vysoko. Tady chytají pstruhy a zase budu říkat něco inteligentního za chvíli. Tak tady vidíme sopečnou aktivitu v jedné z nejkrásnější oblasti centrálního Oregonu. Tyhle ty prameny jsou tak horký, že se tam skoro nedá dát noha. Ale tamhle jsme se koupali. Prostě udělají malinkou to koupelnu. No já nevím, co mám říkat na tu kameru. No. A ta voda je tak horká, že se tu vařejí ryby. Tady to je v pohodě, protože jsme to smíchali se studenou vodou a okay, vařený ryby. So hot, man. I'm talking about Central Oregon, yeah? Yeah. My jsme teď to uprostřed sopky a tohle to jsou ty horký prameny. Tady je skoro, já teď přeháním 90 stupňů, ale vařej se tu ty ryby. A tady je možná tak 5, tak to není tak špatný. Ale tohle to všechno je kráter, jo? A je tu plno, ta voda je tak čistionká, oni se o to všichni starají, o přírodu, nikdo nic nevyhazuje, žádný odpad. Tady někde na druhé straně bylo orlí hnízdo. Tady to bylo fakt čistý. Asi 2,5 kilometru vysoko, takže tady ještě se zvládá. A sníh to ještě pořádně nerostá.
Ale to bylo teď takových 30 stupňů, jo. V noci byla zima, ale ještě, že tam byl Steven, aby mě zahřel. To jsme si plánovali, že se budeme noci spát, ale nakonec to nepodniklo. A že se budeme zahřívat v těch horkých plamenech. Tak to snouda, jo. Ticho. Tohle byl náš výhled, kde jsme tábořili. Mami a Háry, co ti přivezu domů? Plnej baťošitů. Tohle jsou nekonečný obsidiánový pola. A ty vypuky asi před 13 metrů. Ta láva má vysoký poměr kysličníku přemičitýho. Rychle se ochladí a proto obsidián je ostřejší než ocel. Tak teď zase, to jste věděli, že turistika je třetí největší biznes po dřevotěžbě a zemědělství. A že symbol Oregonu a že 60% lesů je v soukromém vlastnictví. Mě to koupí, aby se o to mohli starat. Teď jsme ještě ve východních Kaskádách, tady chybí akorát nějaký kabelovec. Tohle je mám vůd z druhé strany. Se mi to tak podařilo dobře to. A tady chybě kavojová. Na koní. Jo, mami, vidíš je tam, ne? Hora Jefferson. No, já nevím, proč to pomenovávají po prezidenta. Tak vidíte ty víly? Tam bylo tolik víl a elfů. To jsme teď na té venkovské sešlosti, jo, kde se tam se schází asi 15 000 lidí. Tak tohle je Stevenova kamarádka Regina, co mě učí ten břišní tanec. A tady vyvádí s tímhle s tím plázním. A další víla! No, Regina je bohyně, já jsem tak ráda, že jsme tohle to nafilmovali. Tohle budu taky umět, jo, až přijedu domů. Teď mě Steven unesl k mrožům na západ, v Pacifiku. Tady má být mírný klima, ale je tam zima jako svině. Newport, nějaký přímořský město. Já jsem se tam nekoupala v tom moři, protože tam pak byla zima jako svině. Moje umělecké fotky. Ty pak uvidíte, jo. Tohle jsou Stevenové umělecké fotky. Dneska bílá na pláži. Některý oregonský víly si museli hrát s Pepíkovým nožem.